EUTID, firma vyrábějící materiál pro třetí tisíciletí. Společnost vyrábí dokonalé výrobky staveného čediče. Vznikla z bývalé sklárny v roce 1951 ve Staré Vodě u Mariánských Lázní. Stavený čedič je tvrdý, pevný, odolný proti opotřebení, chemicky odolný a nenasákavý. Nejprve se zde odlévaly roury dlouhé 330 mm o průměru 180 mm. Jak vidno v poněkud primitivním vybavení. Mechanizace nebyla prakticky žádná. Posléze přibyly roury o průměru 150 mm, stejně jako oblouky a dlaždice. To bylo v roce 1953, kdy byla postavena nová šachtová rekuperační pec. Následovala výstavba tunelové roštové pece. Objem výroby se dál zvyšoval. Výrobků přibývalo, stavily se nové pece. Zájem o zboží rostl u nás i v zahraničí. V roce 1965 byla zahájena výstavba nového závodu a od roku 1969 do něj postupně přecházela výroba ze starého závodu. Ve druhé polovině 70. let vznikla technologie přesného broušení a vrtání čedičových odlitků. Poprvé se začaly lít dlaždice do interiérů. V počátcích 80. let byla zavedena automatická přeprava roštů u chladicích pecí. Rovněž začaly být dlaždice automaticky zakládány do chladicí pece manipulátorem. Lijí se trouby až do průměru 610 mm. Na sklonku socialismu přišel nový výrobek. Dlaždice Skid Pan, imitující ledovou plochu. Do výroby začaly zasahovat počítače. Po návratu svobody do naší země se v EUTIDu automatizovalo. Automaticky se začaly kontrolovat dlaždice na lince. Zprovozněn byl karusel pro odlévání doměrkových tvarovek. Rozběhla se výroba odlitků z eukoru, známého jako zirkon korund. Vznikl nový provoz na výrobu otěru vzdorného potrubí. Dnes jsou výrobky společnosti EUTID vyváženy do řady zemí světa. Z čediče totiž dlaždice, roury a další zboží vyrábí mimo EUTID jen málo firem na světě. A buďme upřímní, málo kdo tak dokonale. EUTID vyrábí 22 000 různých druhů a tvarů výrobků a jako jediný na světě dlaždice interiérové jakosti. Zde stojíme na počátku naší výroby. Do základní suroviny můžeme přisypat i zmetky. V podstatě nemáme žádný odpad. Naše výroba je naprosto ekologická a šetrná k životnímu prostředí. A tady se konečně vše vyrábí. Ovšem pozor, my se musíme nejdřív podívat tam, kde celý proces začíná. Tedy do projekce. Zkušení tvůrci zde na počítačích modelují výrobky přesně tak, jak si je zákazník objedná. Z projekce se jde do modelárny, kde se vytvářejí dřevěné modely každého nového výrobku přesně podle výkresu, který přišel z projekce. Voní to tady dřevem a je to jistě nejkrásnější provoz v celém EUTIDu. A odtud do velké haly. Pracoviště, kde se vyrábí pískové formy. Model, který má tvar budoucího odlitku, se zapískuje do pískovacích směsí. Vznikne zde dutina, do které se nalije tavenina a to je vlastně budoucí odlitek. A nyní k samotným pecím. Takhle prostě probíhá výroba o něch maximálně pevných dlaždic, trubek, žlabů a mnoha dalších výrobků z čediče. Teplota v tavících pecích dosahuje 1250 stupňů. V druhé hale se výrobky kompletují. Do kovových plášťů se umísťují vložky a meziprostor se tlakově vyplňuje cementovou zálivkou. Životnost potrubí se díky vložkám prodlouží z měsíců na roky.
Zde vidíte naše nejlepší výrobky. Právě tyto výrobky z nás dělají světovou jedničku. Podívejme se nyní podrobně na výrobky firmy Eutit. Pouzdřená potrubí. Speciální čedičové odlitky. Eukorový odlitek Trifukátor. Eukorové odlitky. Protiskluzné dlaždice. Kanalizační cihly Kantovky a Clean. Soklové tvarovky. Interiérové dlaždice. Protiskluzná dlažba. Protlačovací roura. Kanalizační žlab. Radiální tvarovka. Soklová tvarovka. Nádherná interiérová dlaždice. Firma Eutit vyváží do celého světa, například do Německa, Velké Británie, Spojených států, Jižní Koreje, Japonska, Austrálie, Francie, Španělska, Itálie, Maďarska a Turecka. Takto zvoní kvalitní výrobky firmy Eutit. Toto jsou certifikáty potvrzující kvalitu, ekologickou a zdravotní nezávadnost našich výrobků. A budoucnost firmy? Nové dlaždice, roury, žlaby a řada dalších vynikajících ekologických výrobků.